Okýž, párky, máme tu No. delikátní problém, můžete chvilku poslouchat, hele, řekni to ještě jednou. Já? Ano. No, když já se chci dostat prostě do té helikoptéry v tom Battlefieldu, tak ono mi to vyhodí. Já jsem zkoušel všechny prostě klávesy. A když máš to Ečko, který jediný funguje, tak prostě mi to tam dá, ale hned je zase vykopne. Prostě, jako, čím to je? Já jsem byl asi v 10 místnostech, ale po každý prostě mi tam dali kick. Koupit či nekoupit, tak ten za 23 000 goldů kupovat nebo Okej, ten. počkej, my to Ale řešíme mě táta řekl, že mám velice problémy ve startovat, jak jsem delikátní říkal, tak já problém. jsem vypl a zapl Aha. monitor a ono to nefunguje. Jako Hej, si. tak to musíš vyhodit monitor a jít si koupit nový. No ale to není monitor, ne? Jako, když si chci dostat ty helikoptery, tak prostě já se tam nemůžu dostat, já jsem se těšil, že jsem prostě zalítám. Ale tak jestli se to musíte, tak já klidně odejdu a půjdu se zeptat dál. Přestaň se smát, nebo to řeknu tátovi. Fajn, tak čau no. Co to bylo? Co to bylo? Do helikoptéry.